Milé sestry, milí bratři, milí hosté, jsem vděčný za přítomnost být dnes neděli mezi vámi. Byť asi to důležitější se odehrává v Náchodě, protože tak jako vás čeká loučení letos v létě s vaším kazatelem, tak i náchodští vyjádřili přání, že se chtějí s Tomášem rozloučit, že něco s ním přeci jenom prožili, někdo na vodě, někdo na nějakém mužském výjezdu. Sestry také, takže jsme se domluvili na této výměně. Takže prosím, přijměte za vděk můj záskok tady u vás za bisterskou kazatelnou v Eladě. Já bych vás na začátek chtěl vzít na takový malý výlet do historie. Nebude to tak dlouhé, nebude to od Adama, ale chtěl bych se tak stručně podívat zhruba na posledních 250 let, tedy počítáno od Ježíše zhruba 12% historie. A tohleto období těch posledních 200-250 let je kromě jiného charakterizováno obrovským množstvím vynálezů. Kdybychom měli čas a chuť, asi bychom dlouho, velmi dlouho vyjmenovávali, co všechno vlastně bylo vynalezeno, co přispělo k tomu, že se lidstvo posouvá dopředu. Jen tak pro příklad, když lidé se chtěli přepravit z jednoho místa na druhé, tak vlastně byli po dlouhá staletí odkázáni pouze na vlastní chůzi. Možná ti bohatší na koně, ti ještě bohatší pak na tažené vozy. A pak přišel vynález kola, dneska by se řeklo úplně obyčejná běžná věc, potom třeba odrážedlo, tak lidé se mohli přepravovat o něco rychleji. A také zjišťovali, kolik času přitom mohou ušetřit. A pak přišel pan Otto s vynálezem spalovacího motoru, a tak těm kolům a pak do vozů se začaly montovat motory. A lidé žasli ještě víc, jak rychle se dokážeme přepravovat. Považte, že šlo o závratnou rychlost 15 km v hodině. A také to zjištění, kolik času teďka ušetříme. A tak šlo dál a vlastně o velké většině těch vynálezů se dá říci, že byly vynalezeny proto, aby ušetřili lidskou námahu a aby ušetřili čas. To byl možná ten hlavní hnací motor všech, kdo se na tom nějak podíleli, kdo na tom pracovali. Šetřit čas a sílu. Jakýkoliv kombajn šetří mnoho času, mnoho síly. Motorová pila šetří čas a sílu, rychlovarná konvice šetří čas a sílu, internetové bankovnictví šetří čas a sílu a zase mohli bychom dlouho pokračovat. Jenže při tom nadhledu docházíme k tomu, že někde něco nefunguje nebo někde se něco ztratilo. Když bychom vzali čistě teoreticky člověka z druhé poloviny 18. století, a porovnali s tím dneškem, řekněme si, jak ten člověk ušetří 10 hodin denně v průměru. Kam se ale těch 10 hodin podělo? Jak to, že díky těm všem vynálezům je nemáme? Protože kromě jiného jsme se stali mistry v zaplňování volného času. Ušetříme čas cestováním, no tak budeme cestovat víc a dál. Ušetříme čas při jedné práci, no tak ji budeme věnovat jiné. A stáváme se mistry v tom, jak zaplnit jakýkoliv volný čas. Považte, my jsme tak vynalézaví a pokrokoví, že dneska už i na záchodě umíme pracovat. Tak nás to posouvá někam dopředu, ale současně jakoby nás to svíralo. A tak v důsledku toho často slyšíme a možná i často říkáme, promiň, nemám čas. A někdy možná spěcháme tak rychle, že ani na to promiň už ten čas není. Svým způsobem se může zdát jako dobrá zpráva, že ho tak máme všichni, nebo skoro všichni. A někdy dedukujeme, že když to mají všichni, tak to vlastně je v souladu s Boží vůlí, jak to tak někdy říkáme. Nebo že by ne. Oslovil mě citát z jedné knížky. Největší překážkou života, jaký byste si přáli žít,
je způsob života, který právě žijete. A když jsem s těmito myšlenkami si pohrával, přemýšlel o nich, když se mě dotýkali, tak se mi v mysli vrátil text dvou písniček, asi nejmladší generace je znát nebude. Ta první od skupiny Katapult, písnička Někdy příště. Někteří si pamatují, někdy příště. Potkají se dva kamarádi, místo toho, aby si popovídali, tak si jenom slíbí, že někdy příště se potkají. Tak to odkládají, že možná ani na to příště nedojde. A ta druhá písnička Spěchám od Hanky Zagorové. A už ten rytmus té písničky jako vypovídá o spěchu té doby. A řekl bychom, no tak to je typický obraz té dnešní doby. Víte, z kterého roku jsou ty písničky? Katapult je 1987, Hanka Zagorová 1983. Tedy z doby, kdy třeba bylo jenom třetina aut v porovnání s tím, kolik je dneska. Tak po tomhle obšírném úvodu, co nám k tomu říká Pán Ježíš? Co učí? Co nám chce předat? K čemu nás chce vést? K čemu nás zve, když nás zve k tomu, abychom šli za ním, jak jsme také zpívali? Co nás učí způsobem svého života? Protože to bylo něco, co mne v minulém roce oslovovalo. Protože možná často, až příliš často, se díváme na to, co Ježíš učí, jeho kázání, vyučování, jeho rozhovory s jednotlivci, to je to podstatné, to jsou ty pravdy. Na tom je potřeba stavět. Ale mnohem víc jsem se začal všímat toho, co jako je mezi řádky. Jak Ježíš jednal, jak se pohyboval, co vlastně jeho způsob života říká i nám dnes. A tak se mi to vracelo. A i v tom známém, když Ježíš říká, učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce, tak nejenom z toho, co řekl, ale i z toho, co lze poznat, co a jak Ježíš dělal. Tak obvykle v této části, možná nebo nejpozději v této části kázání je čas na Bibli, ale já nejdřív začnu výroky, které v Bibli nejsou, a to podtrhuji, že nejsou. Tak první takový výrok, Ježíš běžel, aby byl v Kafarnaumu včas. Tak tuhle větu v Bibli nenajdete. Ježíš nikdy neběžel. Nebyl ani v poklusu, ani neposkakoval. Petr s Janem ti potom ano. U nich čteme, že běželi k prázdnému hrobu. Také otec marnotatého syna běžel, když ho v dálce zahlédl, a u něho ten běh je obzvlášť pozoruhodný. Ale Ježíš nikoliv. Druhá věta, kterou v Biblii nečteme. I řekl Ježíš svým učedníkům, pojďte, pospěšte si, už tak máme zpoždění. Ani tento výrok v Biblii není. Ani jednou Ježíš nějak nepopohánil, nepobízel, nepostrkoval dopředu, protože by něco nestíhali. A do třetice, jeden příklad textu, který není v Bibli, tu pohlédl Ježíš na Tomáše a pravil, příteli, přišel si pozdě, dnes to bude za 10 dřepů. Tak možná jste taky součástí nějaké skupiny nebo týmu, kde za pozdní příchod bývají jisté tresty, tak to bývá možná ve sportovních týmech. Jedna hudební skupinka u nás takhle to měla, že za každou minutu pozdního příchodu koruna. A svěřili mi, abych byl jejich pokladníkem nebo hlídal tu kasičku. Za poměrně málo zkoušek byla docela těžká. V evangeliích nenajdeme u Ježíše Krista ani náznak nějakého spěchu, honičky, ukvapenosti, nedostatku času nebo čehokoliv podobného. Ježíš dokonce ani nešel moc rychle, a to dokonce v situaci, kdy ho k tomu jednou druzí pobízeli. A teď už to je z Bible. Lukáš 13:31. V tu chvíli přišli někteří farizeové a řekli mu, rychle odtud odejdi, protože Herodes tě chce zabít.
hele, je tu nahrávka na smeč, řekli bychom. Druzí říkají, aby Ježíš rychle odešel. A jaká byla jeho odpověď? Verš 32. On jim řekl, jděte a vyřiďte té lišce. Hle, já vyháním démony a uzdravuji dnes i zítra a třetího dne dojdu do svého cíle. Avšak dnes, zítra i pozítří musím jít svou cestou, neboť není možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalém. Zjevně nám Ježíš ukazuje, že on je pánem svého času. On ví, jak dlouho má zůstat. On ví, kdy nastane čas se zvednout, rozloučit a odejít. V jeho klidném, vyrovnaném, vyváženém způsobu života. A svědčí o tom i setkání s Jairem. A znovu, ten příběh mám za to, že je svědectvím o tom, že Ježíš ví, kdy je jaký čas k čemu. On je pánem svého času. Marek, 5. kapitola od 22. verše. Tu přišel k němu jeden představený synagogy jménem Jairos a sotva Ježíše spatřil, padl mu k nohám. A úpěnlivě ho prosil, má dcerka umírá, pojď, vlož na ní ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš odešel s ním. Tak tenhle příběh už je asi známější než ten předchozí. Ta situace je velmi vážná. Umírá malé děvče. Osobně dedukuju, že Jairos spěchal, aby Ježíše našel. Ta jeho prosba, už jak máme popsánou, je naléhavá, úpěnlivá. Ježíš na ní reaguje kladně a klidně. A vydává se s Jairem na cestu k němu domů. Ale jak mnozí víte, tady přichází ještě jedna zápletka. Kolem Ježíše je poměrně velká skupina lidí a v té skupině jedna žena, která trpí krvácením dlouhých 12 let. Podstoupila mnoho léčení a nic jí nepomohlo. A najednou ona cítí svoji šanci. Teď tady Ježíš, který má moc uzdravovat, tak se ho třeba zkusím dotknout, co se stane. A s tou vírou se ho opravdu dotkne a rázem je uzdravena. Ježíš to pozná, ale nechce to nechat bez povšimnutí, jen tak. Zaregistroval, že se něco stalo. A tak se celý ten dav, celá ta skupina se najednou zastaví. I Ježíš se zastaví. Chce zjistit, co se stalo a proč se to stalo. A mám za to, když čtete další verše z pohledu Jaira, že to je jedno z nejdelších čtení v Novém zákoně. Chudák Jairos v té chvíli. Zkouším si představit sám sebe na jeho místě. Jak bych gestikuloval, Ježíši, pojď, potřebujeme, abys už šel, spěcháme. A Ježíš v klidu vyřeší to, co s tou ženou chtěl vyřešit. Říkám si, já být na místě Jaira, tak bych byl velmi naštvaný na tu dámu, co ho tam zdržela. Ale Ježíš je úplně v klidu. Až když se to vyřeší, tak pokračuje dál s vysvětlením, že dívka jen spí. Protože přichází zpráva, že už je pozdě, že už to nestihnou, že nemá smysl nikam chodit. Přesto Ježíš ujistí, že to smysl má. Že tam dojde, vezme sebou tři učedníky, tu dívku vezme za ruku a pomůže jí vstát a vrátit se do života. Ježíš nepřišel pozdě. Ani sem, ani třeba potom později k hrobu Lazara. On vždycky má správné načasování. A znovu nám potvrzuje, že on je pánem svého času. Nikoli jeho otrokem. To je možná někdy náš problém. Další pozoruhodný moment je vlastně na samotném začátku jeho služby, jeho veřejného vystoupení. A sem vložím jednu otázku k zamyšlení, jak dlouho vám trvalo, nebo třeba ještě trvá,
abyste udělali něco opravdu velkého, něco významného, něco životně důležitého. To je otázka možná řádově na několik let, možná desítek let. A považme, že Ježíšovi stačily 3 roky. 3 roky, aby udělal tu největší věc pro lidstvo. Nepotřeboval víc času. V kontextu s tím, jak přemýšlíme, jak pracujeme my, se to zdá skoro až neuvěřitelné. Ježíš prožil dokonalý život, zachránil lidstvo a připravil ty, kdo budou pokračovat v tom, co on pro člověka udělal. 30 let byl v ústraní. Možná někdo by řekl, proč nezačal dřív? Proč nevystoupil v mládí? Čekal, až nastane ten správný čas. Přijal otcovo poslání, vybral si skupinu lidí, které se bude věnovat, odolal všem ďáblovým nástrahám, obstál vůči nepřátelství farizeů, miloval všechny lidi bez rozdílů, směle kázal, nápaditě vyučoval a stačilo to, aby zanechal významný, zásadní odkaz pro celé lidstvo. A v té chvíli, kdy vychází z ústraní, kdy to je pouhý tesar z Nazareta, kdy přichází, aby se vlastně představil dalším lidem, tak ten moment je uveden jeho křtem. Je otázka, zda Ježíš potřeboval být pokřtěn, zvlášť Janovým křtem, když Jan křtil na důkaz pokání. A proč, když potřeboval být Ježíš pokřtěn, proč až ve 30 letech? Tak to jsou zajímavé otázky, ale dnes na ně úplně není prostor. Ten jeho křest, i když ho v Bibli čteme jako křest, vypadá spíše jako inaugurace, jako zahájení veřejné služby. Otvírá se nebe, je to ohromná událost. Z nebe sestupuje Duch Svatý v podobě holubice a ozve se hlas samotného Hospodina. Toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil. A tak ti svědci, kteří to viděli, kteří dostali tu šanci být u toho, mohli zůstat v němém úžasu, ale možná i plní naděje. Teď to začíná, teď se konečně bude něco dít. Pokud si odvážím ten Ježíšův křest přirovnat s určitými 3 momenty mé služby v církvi, tak poprvé, když jsem byl pověřen vedením mládeže, podruhé, když jsem nastoupil do církve na plný úvazek a potřetí, když jsem byl ordinován jako kazatel. A vzpomínám si, že všechny tyhle 3 momenty byly provázeny mou ohromnou touhou a nadšením. Teď už chci něco dělat pro Pána Boha, už můžu, už mám to pověření, teď hned, už můžu začít. Vraťme se k Ježíši, co on udělal jako první věc po svém křtu. Vzal si studijní volno. Ještě ani nevyslovil své první kázání, ještě ani neuzdravil jiného člověka, ještě se s nikým nepodělil o chléb a už odchází od lidí pryč. Na 40 dní a 40 nocí, kam ho vede Boží duch. Když jste kazateli v CB, tak máte také nárok na studijní volno, ale až po odsloužených 5 letech služby. Po 5 letech teprve můžete žádat, ne dřív. Ježíš šel hned. Co nám tím ukazuje? Možná i v tom je poznat, co je důležité a co je to nejdůležitější. Jistě kázání jsou důležitá. Pomoc lidem v nouzi je důležitá. Nasycení zástupů je důležité. Ale být se svým nebeským Otcem je pro něho to nejdůležitější. A je v tom možná i poselství pro nás. Že někdy totiž to důležité a zajímavé, co v životě máme, čeho se držíme, je překážkou tomu, co je nejdůležitější a nejzajímavější. A možná proto je Marie od Ježíše pochválena ve chvíli,
kdy odloží všechnu práci a nechá to vše na své sestře. A naslouchá Ježíši. Chce být s ním. Pro Marii ta chvíle s Ježíšem je nejdůležitější v té chvíli, co může udělat. A je to důležitější, než to, jestli na stole bude čerstvá bábovka, nebo jenom sušenky, nebo třeba vůbec nic. Pro Martu platilo, že to důležité a zajímavé bylo překážkou tomu, co je nejdůležitější a nejzajímavější. Zpátky k Ježíši. Když se konečně vrací mezi lidi po 40 letech na poušti, vzpomenete si, jaký byl jeho první zázrak? Proměnil vodu ve víno. Ježíš se vrátil z pouště, ze studního volna. Už možná někteří by čekali, že něco udělá, a on šel na svatbu. Šel a byl se svými blízkými přáteli, známými. A když tam dochází víno, což byl poměrně průšvih na tu dobu, protože je v ohrožení další průběh oslavy, tak Ježíš z obyčejné vody udělá to nejlepší polosuché eškolské a svatba může pokračovat dál. Prodlužuje svatební veselí, prodlužuje čas, kdy on tam může s nimi ještě být. I tím zázrakem vlastně dává prostor k tomu. Pojďme ještě zůstat spolu. Poslední dnešní ilustrace Ježíšova rozvážného a neuspěchaného života spočívá vlastně v pozvání k následování. Budu číst z Matouše ze 4. kapitoly od 18. verše. Když procházel podél Galilejského moře, uviděl dva bratry, Šimona, zvaného Petr, a jeho bratra Ondřeje, jak vrhají síť do moře. Byli totiž rybáři. Řekl jim, pojďte za mnou a učiním z vás rybáře lidí. Oni hned nechali sítě a šli za ním. My tedy ten oddílek probíráme s těmi, kdo se chystají ke křtu, a tak si všímáme, že Ježíš často dělá věci za pochodu. Šel, všiml si rybářů a zve je k následování. Pojďte za mnou. A oni jdou za ním. A možná by chtěli jít rychleji, zvlášť Petr, toho známe, ten je takový hr, ten by možná se rozběhl a říká, Ježíši, pojď, tak ať se něco děje. Pojďte za mnou, říká Ježíš, ne přede mnou. A taky tomu Petrovi, který byl hr, nezbývalo, než se přizpůsobit Ježíšovu tempu, jít jeho rychlostí. A vlastně podobně byla povolána téměř polovina učedníků. Ježíš je zve k následování, pojď za mnou. A to znamená připojit se, jít jeho tempem, přizpůsobit se jeho rychlosti. A vlastně o nějakých 2000 let později se to stává znovu. Ježíš prochází okolo, všiml si tě, zahlédl tě, je poznat jeho láska k tobě a tak tě zve, pojď za mnou. A možná říkáme, ano pane, chci jít, chci tě následovat. A uznávám, že potřebuji se učit a přizpůsobit tvému tempu. Když jsem říkal, že jsem to takhle prožíval v loňském roce, ten pohled na Ježíšův způsob života, došel jsem k třem takovým osobním praktickým rozhodnutím, o které se chci teďka podělit. To první je, učím se chodit městem pomaleji. A věřte mi, že pro mě s mou nátorou to není jednoduché, protože jsem se naučil, a byl to můj silný zvyk, jít do města rychle, vyřídit poštu, lékárnu, knihovnu, Lidl a zpátky domů zase ke své práci. A vnímal jsem to, že když půjdu pomaleji, možná potkám někoho, kdo chce, abych se s ním zastavil, prohodil pár slov, anebo třeba Ježíš připravuje nějaký rozhovor. Není to pro mě jednoduché, ale učím se chodit městem pomaleji. To druhé, mnohem častěji říkám ne, než jsem říkal dřív.
I když je to v církvi lákavé mít různé přítosti, setkání, jezdit na cizí sbory, potkává se studenty na ETS, ale nejde to všechno v města do jednoho kalendáře. A tady jsem před téměř 2 roky slíbil trutnovskému sboru, že pomůžu jako administrátor, tak to na dlouhou dobu bylo mé poslední ano. A ještě další věci se učím odkládat. A to třetí rozhodnutí, už jsem asi 3,5 roku dědečkem a náš nejstarší vnuk Matěj je občas u nás jakože na prázdninách, u babičky a u dědy na 3-4 dny je tam sám. A když tam je, tak se snažím ten čas věnovat jemu. Možná svým způsobem vynahradit to, co jsem nezvládl jako táta, když jsem byl pohlcen prací a svým dcerám jsem nevěnoval dostatek času, to už se nedá vrátit. Ale můžu to investovat do další generace. A tak klidně, jakože v pracovní době jedeme s Matějem vláčkem do Adržbachu, 2 tunely tam, nějaký výlet, procházka, 2 tunely zpátky, toho hrozně baví. Nebo do Jaroměře, do železničního muzea, kde on už umí vyjmenovat ty lokomotivy, co tam mají, protože to dědeček naučil. A ten čas si prostě užíváme. A říkám, klidně to udělám v pracovní době takzvaně, protože zase díky Bohu ta pracovní doba je poměrně flexibilní. A tak jsem se tím naučil, že ten čas pro vnuka, pro další generaci, vlastně pro mě je jeden z těch nejdůležitějších, jedno z těch nejzajímavějších, co mohu udělat. A možná je škoda, že někdy právě to, co je to nejdůležitější, nám vytlačují jiné důležité, zajímavé, lákavé věci. A tak se vracím ke 2 citátům, které jsem říkal a chtěl bych je na závěr připomenout. Největší překážkou života, jaký byste si přáli žít, je způsob života, který právě žijete. A to důležité a zajímavé v našem životě je často překážkou tomu, co je nejdůležitější a nejzajímavější. Amen.